Tak nám se podařilo bezvadně zaparkovat na takové periferii, ale v pohodě. A dokonce se nám během chvilinky podařilo tohle uspat dítě. My teda oba nechápeme, jak to vydržel, jo? Jak to zvládnu. Peti, zastav se a ukážu vám, jaký můj muž má triko. Merino triko samozřejmě, jaké stylové. Hezký, že? A chytli jsme teda úplně nádherný počasí. Akorát je pátek, je svátek, takže asi to bude trošku mrtvo. Tak si představte, že jsme si dali takový opáčko, vlastně už po několikátý, a zašli jsme nostalgicky do Konstanz, kafe Konstanz na rohu. Určitě jste to viděli v jiných vlozích, mají tam ty kyše výborný a tak dál. Mimochodem zdravíme Flap G, se kterou jsme tu byli před 2 lety, myslím. Ne, se kterou jsme tu byli, seděli jsme tam spolu. Takže kdyby se z náhodou koukala, což asi nebudeš, tak tě moc tímto zdravíme. Dítě nám stále spí a máme nádherně, co více přát. A já jsem ještě skákla, když malej spal, tak jsem ještě skákla nostalgicky do Play Store. Kde jsem si pořídila pro radůstku, aspoň beránek nepokaká, 2 malé náušnice a Dandiovi hrníček krásný, který už jsem plánovala dlouho, pak vám to ukážu. Tak jsem chválila, jak je úplně nádherně. Tak teď teda je mega vichr, mega zima a mega černo, to je asi po 10 minutách. A ještě, prosím vás přátelé, příběh se opakuje, ano? Ano, opět mi chybí Zoom. Já už jsem úplně vytočená. To už je prostě není možný, jako. Takže Peťa šel opět hledat, podle mě bez šance najít. Já už to fakt zešílim. Nicméně tady krásně i tak, ale už prostě... Tralala. Každý, byť malý hřiště, se počítá, přátelé. Každá máma jistě pochopí. Tak už nám krásně prší. A fakt se hodně ochladilo, takže my pomalu jdeme k autu a pofrčíme. Tak my frčíme z Tábora už směr Krumlov. A před Krumlovem skončíme v Brlohu. Což je jaká obec, kde budeme dneska nocovat. Tady jdu vám dát tip ještě na suši. My sušenky nekupujeme, nejsme úplně takový ty rodiče, co krmí sušenkama, spíš jsme antisušenkový typy, ale na cesty občas něco koupíme, protože když jsou cesty dlouhé a tak dále, to je teď jedno. A tyhle jsem objevila v DM-ku od Baby Love, jsou v biokvalitě, jsou moc dobrý a mají fakt dobrý složení, protože jsou bez přidaného cukru, což je pro nás docela důležitý. A je úplně jednoduchý složení. Je tam mouka, hroznová šťáva nebo koncentrát hroznový šťávy, slunečnicový olej a bourbonská vanilka a vitamin B1, takže fakt úplně jednoduchý složení. A pokud byste hledali něco takového na cesty, počkejte, já vám zkusím jednu vyndat, jestli se tam... Jsou to takhle veliký, takže fakt malinký, jsou to nějaký sovičky. Aha, to nejsou sovičky, chy medvědi, to je jedno. Tak pokud byste hledali něco fakt jednoduchého pro děti a třeba taky jedete nebo snažíte se aspoň bez cukru, tak si myslím, že tohle je dobrá volba i pro děti, i pro dospělí. A byly za velmi dobrou cenu, už teda nevím za kolik, ale ten sáček mi přišlo jako na to, že je biokvalita s dobrým složením, tak dobrá cena. Thank you.
si jet do Brlohu, viď? Nebo do Brlochu? Do Brlohu. Přeběhla nám krásně srnka přes cestu, ale to jsem vám nestihla natočit. Tak já se přiznám, že jsem vám ani nenatočila, jak to tady vypadá. Ono tady není moc na co koukat, ale prší tam a je docela nevlídně. Takže já jdu péct buchtu v našem romantickém zátiší. Vidíte, že všechny fotky z Instagramu nelžou, že všichni mají úplně nádherně naklizeno. Jo, volný prostor všude. Ajinko, Ajušku. Tak, jdu péct samozřejmě v mojí milované Omni troubě. A chci vám jenom ukázat takový fíglfňl, takový geniální, který jsem si teda tak nějak jako vymyslela, ale určitě to dělají i jiný lidi, ono to asi nebude vidět. Zkrátka, abych se s tím nemusela pinožit, tak jsem si navážela veškerý základ, co jdu dělat. A jako pro blba jsem si tam dopsala přidat 170 másla, 3 vejce, 3 lžičky mléka, jo? 60, teď to tam nevidím, 60 čeho? Jo, ne, to není 60 souborůvky, který nemám, takže neva, to nějak nahradím. Takže jsem to takhle předpřipravila, udělala jsem to i na chleba. No a teď už jdu tady šlehat máslo rozpuštěný, který mezi tím zase stuhlo, nevadí. Jo, nemám tam cukr, ale ten já používat nebudu, takže tam frknu čekankáč. A pak tam bude po jednom šlehat máslo. Ježiši, máslo, vejce, pardon, ale 2 hoďky spánku, chápete mě? A pak tam přijde ten zbytek. Okay. Tak a mezi tím, co mi tady mistr Dolejš pěkně našlehá, tak vám ukážu ty naušničky z Play Store a hrníček. Naninku, Play Store. To není pravda. Ano. Play Store. Pořád jsi říkala Play. Tak prosím vás, Place Store, tady vidíte naše krásné zátiší opět. Na někud tohle prosím, ne, tam jsou věci, co se můžou ztratit. Koupila jsem si takovýhle úplně obyčejný, jednoduchý, černý. Chtěla jsem něco takovýho... Už ti to stačí. Zkrátka jednoduchý černý a pak jsem si úplně koupila 5 jednoduchý srdíčka. Dlouho jsem chtěla nějaký srdíčka. Daninko, prosím, nech tam ty věci. A ono je tady už blbý světlo, ale to přežijete, počkejte, já si možná malinko přesunu. Úplně obyč, jenom takovýhle, protože teď nosím hodně jenom do ucha, když ono to asi nezavostřuje, Daninku. Takže úplně obyč a pak vám ještě ukážu hrníček. Tak tady hrníček už pro prcka, strašně se mi líbí od Eliten Design. A liška, prostě miluju les, miluju tady ty zvířátka lesní, to je naše, takže jsem mu chtěla z nějaký hrnek, on má jenom jeden, to už jsem určitě někde zmiňovala s krtečkem a je to úplně ten stejný tvar, takže jsem chtěla jeden na výměnu, prostě když je v myčce, chápeme se, že jo. A hrozně mi přišlo vtipný, že jsem tam slečně u pokladny říkala, prosím vás, nemáte ještě jako jiný, on tady ten má tady jako barvu ušpiněnou, víte, a ono to asi v detailu teda vy neuvidíte, jo, ono asi to nevezme tak zblízka, ale mě by to tam rozčilovalo, já bych to tam furt sundávala a ona, no ale ono to tam je schválně, to chmíříčko, takže to je chmíří, prosím vás, jo, to co je tady, no. Dobré ránko u nás, opět ve velmi krásném romantickém zátiší. Vidíte, že buchta se velice povedla. Velice. Absolutně nevím, jak vychytat tady tu plotínku. Mimochodem ta konef je boží. Protože ona je strašně velká a ten plamen nejnižší je dost velký a tady ta je se hrozně malinká. Takže no, nevím, musím to nějak... Minule se mi dařilo, ale tam měl jiný sporák. Takže krásná, úplně nepřipálená, moc pěkná buchtička. Tak kluci to sice jedí, nechápu to teda, ale v okraju samozřejmě to spálený, no. A didi, tak aspoň kávu si dá Petě, já se jdu dělat taky. No, tak si vynej smetanu. Ty si vzít vitamínek. A nechci se vzít po snídaní? Dobře, tak žlutej si vyndej.
Tak a já dneska dorazila Pelech, takže dneska musíme koupit definitivně nový Pelech. Teď tady chudák sedí, jak boží umučení, úplně zmrzlá. Dneska tady bylo fakt jako docela zima. Venku nepříznivo. Tam jsou ovečky. A v Krumlově, kam jedeme, má být ultra nepříznivo, takže to bude taky dneska takový zajímavý. Já jsem vám to tady ani nenatočila, ale ona opravdu není co natáčet. Tady prostě nic není. Tady je uvička. A ty přišla až tady, takže je malý tady ani neviděl. To tam narvala hlavu skrz. No a jinak nic. Vole, širé lány. Naše vozidlo. Tam takový domeček. Hrací a jinak nic. A je teda ultra hnusně, ale víte, jak to je? Není špatného počasí, je jenom špatného oblečení. Je to tak, Ajinko? Ano. Ano. Kuk, děvče naše. Zůstaň hezky v autě. Dnes jak čuňas už jedeme, víš? A my frčíme do Krumlova. Tak my už odjíždíme tady. Takhle je dvůr pána. Taky to bylo asi hezky nějaký statek nebo něco takového. Už statek. A my tady doplníme vodu, protože už jsme úplně vybrakovaný. A dneska budeme spát na horský kvildě, kde nebude ani přípojka, ani voda, nic. Takže budeme tam spínkat, ano. Takže musíme mít aspoň tu vodu, aby jsme to tam nějak zvládli, protože tam bude asi velká zima. Nemáme ani jeden zimní bundu, tak to bude taky veselý. Ale my si poradíme. Vrstvení je základ dobrýho oblečení. Že jo, Dádo? Ano. My jsme moc pěkně přijeli do Krumlova, akorát nemáme vůbec kde zaparkovat. Vejtení. Takže teď tu budeme jezdit. A na parkingu, který se tvářil, že je volno, tak než jsme tam přijeli, tak už bylo plno. Tak třeba uvidíte Krumlov jenom takhle z auta. Nebo kde na výletu je? No už jsme na výletu, Daninko, ale nemáme kde zaparkovat, víš? Tak se na nás usmálo štěstí. A je tady parking přímo, na cyklostezce, je tady parking označený přímo na obytňáky, takže tady takhle stojíme a tam na druhé straně je zámek. Je to kus dál rozhodně teda, ale furt lepší než nic.
večer my už jedeme z Krumlova. Bylo to moc fajn, docela hodně lidí na to, že nevím, já furt žiju prostě v domě, že je korona, nikde nikdo není, ale tady fakt bylo hodně lidí. Do toho kecá navigace, ale je fakt, že oproti běžnému Krumlovu tam jako nikdo nebyl. Akorát bylo teda hodně vychrno, takže fakt byla zima, teď konečně vylezlo sluníčko, ale my už jdem pryč. No a my fičíme, nevím, proč se mi teď kamera úplně přetáčí nějak, musím se na to mrknout, mám blbě asi nastavení. A my frčíme na horskou Kvildu, tak doufám, že dojedeme za světla, jsme bez proudu, bez přípojky a bez vody, takže dneska to musíme zvládnout takhle. A měly by tam být koně, myslím, takže mám dojem, že můžeme mít i domluvenou jízdu na koni, tak uvidíme. Vám přejeme dobré ráno z horské Kvildy, ještě jsme vám absolutně nic nenatočili, ale za to smažím klukům palačinky. Jdu vám ukázat tady realitu bydlení v obytňácích. Tady to bylo včera úplně vyleštěný a čistý,
A je tady asi tak půl centimetrová vrstva prachu. No, tak to je trošku slabší. Hej, Dani. Tak, tady jsme sebou vzali, aby nepokakal beránek, nejlepší dárek. Koupili jsme vodu, to mělo stát už k Vánocům. Nakonec jsme to nedali, my dáváme hodně málo dárků. A nechali jsme to právě na tuhle příležitost, protože co jiného dostat v obytňáku než v obytňák. Víď, pindio. Takže tady s tím jedem a hrajem a kluci teď tady dělají velmi složitou stavbu. Tady vezeme si stromek a oheň a loď a všechno. Takhle budeme taky cestovat, viď? No. OK. Jsou v jednom. Tak. Jedeme dál. Koukněte, jaký máme výhled z okna, z postele. Teď mi zrovna odešli koníci, jsem vám chtěla ukázat, jak tady koukáme přímo na koníky a oni odešli. Tady my stojíme. Přímo tady máme koníky, si šli nadlábnout. Like a bird on a tree. Ještě máme na hluš sněhu vedle auta. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful. You and me, we meant to be. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Podívejte se, na jakém nádherném jsme místě. Jsme na další stanici naší a tyhle krásné farmě. A já musím zpátky dovnitř, protože vařím super rychlo pozdní oběd. Jsme teprve přijeli a mezi tím nám tady vytuch prdelka. Tady. A já rychle dělám oběd. A potřebovali jsme něco, co bude okamžitě, ne jako za půl hodiny. A vzala jsem sebou, to jsem vám chtěla dát jenom jako tip. Vzala jsem sebou, nevím jestli znáte, Express menu. Já jsem to koupila někde jako taková, snad dokonce v akci, jako taková nouzovka. Teď nevím, jestli jsem to koupila podstan nebo kam, nevím. A je to úplně skvělý, protože já mám dojem, že mi dokonce tehdy nabízeli i spolupráce, nejsem si jistá. Kterou jsem teda asi, nevím, jestli to nějak prolítlo mimo mě, vůbec to nepamatuju. Každopádně, tohle je věc, kterou vám fakt ráda doporučím, protože má to naprosto geniální složení. Je to úplně čistý, nejsou tam žádný konzervanty, žádný prostě srajíčky, není tam vůbec nic, je tam prostě čistě jenom ta surovina, která tam má být. Takže třeba tady v kuřecí mase je kuřecí maso 99% a sůl. Jo, tady zase rýže, zelenina, prostě fakt tam není absolutně nic, je to úplně čistý, je to výborný, já z toho teď dělám takový super rychlý risotto, jenom jsem do toho lupla trochu oliváče, tady jsem měla sebou malou kukuřici a pak jsem nějaký zbyteček sušený hrajčat, nevím, jestli to není horký. A jsou tam ohromný kusy masa, jako úplně růžovoučký to maso, jak když ho prostě vaříte pomalým vařením, jo? Žádný prostě vysušený trůdy a posypu sýrem na schladanou, oběd hotovej. Takže fakt jako nouzovka, je to super úplně, vždycky to je po dvou porcích, ale víte co, jestli máte žravý chlapy, tak to asi úplně nevystačí na dvě porce, ale fakt jako paráda, dá se to ohřát samozřejmě i v mikrošce, ale tak to jako nemáme, že jo. Tak jenom ty pro vás, třeba když někam pojedete, anebo budete chtít něco takového fakt jako nouzového.
Máme hotovo. Podívejte, jaký z toho máme skvělý jídlo. Chutná ti táto? Tady jsem dala zbytek, až se malej probudí. Jako babičky. Tady, víš, se zamiloval naší ajinky. Jak se jmenuje? Počkej, druhý je Lucky a tenhle je Kokun. Kokun. Kokune. Ale no, ona tě nechce, no, nedá se nic dělat. Je to smutný, ale je to tak, viď, a jo. Ona tě nechce, no. Víš, sednou, sedni. To je moje půl roku, no. Jako můžete to tady nemilovat? To je prostě krása.